nazval Tom, nekontrolovatelné modré derby nám právě teď začne. Je to tak? Mm-hmm, je to tak, no. Bohužel pro nás, že jo, ten pojem modré derby jednu dobu, že jo, nabíral. To byla velká věc. Subal Inside Games, že Angie byli na vrcholu ligy, prali se o U-Masters. No, tak od těch dob jsme došli docela daleko a ANG jsou momentálně tým, který je stále bez výhry v naší první lize. Zatímco pro Esubu by tohle měla být povinnost a hlavně Esuba se teďka může urvat tu devátou výhru, která už jim dává docela klid na duši, protože Esubu čekají ještě Brut, čekají pak Entropik, což samozřejmě budou těžký zápasy. Brut určitě hratelní pro Esubáky, Entropik tam už to bude těžší, takže tohle bodík, který by se Esuba měl urvat, aby víceméně mohla mít klid a vlastně si pomalu, myslím si, i zajistila úplně ty playoffs. Za mě ale scénář, kde Inside Games vyhraju, je vlastně velmi reálný. Já jsem teďka, nevím jestli včera nebo předevčírem, když jsme hráli s Freezem Arenky, tak jsme potkali Vaskeda s Denim a vypadli kluci jako první. Vašek nám psal, že to bylo kvůli tomu, že Denimu spadla elektřina, takže teoreticky, jestli ten scénář nastane znovu a Denimu spadne elektřina, tak by to možná mohlo klapnout. ANG sice měli vzrůstající tendenci, Bob Seek nám předváděl velmi solidní výkony na top line, viděli jsme několikrát i třeba vyhranou bot line, ale potom takový to jako přetvoření v nějakou týmovou hru, která by dávala smysl, to je to, co ANG potom chybí. Jo, je to tak, ANG ještě to můžou trochu změnit na závěr toho splitu a hlavně v rámci příprav do těch relegations, protože ten signál je jasný, Inside Games už brali tu pětici jako momentálně, že tam musí přijít nějaká změna, že tam musí přijít nějaký impuls, takže dneska, nebo řekl bych, že i po zbytek splitu bude junglit Antwer za Inside Games, takže Shylander momentálně na lavičce. A třeba tohle, co ANG potřebovali, vlastně já přišel docela pozdě, já jsem čekal, že k tomu, jak to v ANG hořilo, jako už od začátku toho splitu to prostě nepalo dobře, takže po těch změnách sáhneš trochu rychleji, nakonec ANG si dali na čas a teď už víme, že je to směrem do těch relegations, takže Antwer má aspoň chvíli se sehrát se zbytkem svého týmu a najít nějaký solidní hry na závěr splitu a dostat se do nejlepší formy. To je asi to nejzásadnější, ale vlastně projít těma relegations a neskotvit to tam, to by bylo velký špatný a tím pádem teď je jedno, co se bude dít v té lize pro ANG. Mm-hmm. Oni můžou to zkoušet, tak. Klidně toho first pick mastera jeho, klidně si ho vemte, je to úplně boost teďka. Důležitý je, abyste se sehráli s tím Antwerem, aby Bob Seek vlastně se aklimatizoval velmi rychle, tam jako bych problém neviděl, ale aby si jungler sednul se zbytkem týmu, aby tam byla ta chemie, která nám třeba chyběla kolikrát za Shylanderem, to je podle mě hrozně podstatný. First pick na Rakana, dokonce do záji. OK, jo, tak Inside Games za Rakan, kombinace něco, co by určitě Suba taky ráda pro sebe získala. Ale tady ANG nepustí tuhle botlane. No ale v rámci banu ANG šli po těch velkých šampionech, že teďka v metě se nám šel popředí. Ale Kai'Sa, čem kterýho se Denny určitě moc rád zahraje a za Rakan, Kai'Sa Nautilus. Když jsme tady měli Honzu, tak ten se vždycky raduje z tohohle matchupu, protože tohle je taková ta old school meta, kdy Marksmeni fakt můžou zářit, že jo, ti Marksmeni jsou ty playmakeri a jenom nemáme dvě IP rkadíčka na straně, nečekáme na obou stranách, nečekáme 30 minut a pak jenom máme DPS check. Kai'Sa, Zaya, to prostě bude zábava na botlane a ty kombinace, jak mám oni rád. Mm-hmm. Haur na Syndru by dával smysl, mě Syndra vůbec neuráží ani Roleblanc, není to ale snadný matchup podle mě a bude si musí dávat pozor. Syndra nejenom, že hůř trochu trefuje ten stun do té mobility, kterou Leblanc v základu má, ale zároveň sama moc jako defenzivy úplně nenabízí. A tím pádem ten kill pressure, který vytváří Leblanc, je obrovský. Jesuba, ale častokrát, jestli na něco trpí, tak to bývá champion pool na midlane a ne tím pádem i vždycky třeba dobrý výkon Varshio, když není na svém komfortu a proto se schylujou tady těm first pickům, ke kterým by třeba ostatní úplně nutně vždycky nešli, protože chtějí mít jistotu, že Varshi bude na Zoe, bude na Lissandře, bude na Ahri nebo bude na Leblanc. Mm-hmm. A to jsou jeho picky a to jsou čempioni, se kterými on je spojený a jednoho z těch čempů musí mít. Jo, je to tak. A na tu Leblanc padla vysoká priorita od Subáku, takže tam je potřeba, aby se Varši předvedl, že už jsme ho viděli na Leblanc jednou z těch minulých kol, takže pick, který už taky Varši, že jo, má natrénovaný a takhle se přizpůsobil na to, že jo, co je teďka v módě. I po nerfech na ten statek, no tak Leblanc na midlane pořád řádí, to se nám tam drží, tak třeba ještě nějaký další patch se s tím pohne. Ale říkám, já to úplně nejsem nejčí fanda, ale teďka už je to v trochu zdravější. Mm-hmm. Další banán, tentokrát na Wukonga. Oba dva teďka agresivní populární jungleři pro Tinkse, ať už Lee Sin nebo Wukong, jsou teda škrtnutí. Jste tak i odpověď byla na Poppy, která nám tam trochu vyčnívá. Vi se hodně klesla na prioritě pro vlastně úplně všechny junglery. Mě vymizela vlastně jako pomalu. No, na naší scéně úplně. Na naší, jo. A v zahraničí ještě úplně ne, a ta se objevuje docela dost a myslím si, že v moment, kdy jsou tyhle ty bany, tak jeden z týmu pro Vi asi nejspíš půjde. Mm-hmm. Jo, ten Viego je velký, hlavně pro Tinkse, takže
vlastně tyhle bany Inside Games by mě moc nedávaly smysl, kdybys pak nechal Vega Tinksovi jako jeden z picků, se kterým on prostě dominoval několik her pro Esubu, tenhle split, takže to je dobrý takeaway. A Tinks, jo, něco jako Jarvan, něco spod. Jako Vy, na Mastery, takhle na zpátek, a to je Subaku, jo, tak hraní za Vy to mě vždycky baví. Pak jako největší jumpscare dostaneš, až ten Master je pak loknutý. Si říkáš, jo, super, zabanuj Havaroshi a pak to tam prostě prdnou. Do toho týma seš jenom jako, OK. Ale ne, je to Jarvan, takže velká Jarvan klasika. Jarvan je vynikající volba tady. Jo, do Syndry je super a i do záhy Featherstorm, ta tě zase tak moc nepokryje před tou ultimátkou. Mm-hmm. Blind pick Rensek a upřímně, překvápko, že Rensek prochází až na poslední pick, a protože většinou pro něj to playindři jdou výrazně dřív. Tady se nabízí ten matchup, který jsme viděli milionkrát s tím Jaxem. Jax Renekton může být varianta, nebo že bychom viděli něco jako Darius, matchem proti meči. Jdeme se řezat. Já to chci, Bobsík má Dara hodně nahraný, snad jeden z nejnažších picků v rámci solo queue. Obrovský komfort, let's go, Flash Ghost a budeme se řezat. Na to povídím, jak se s tím Bobista popere, samozřejmě ty zkušenosti jsou obrovský na straně top lanera SUB, ale když se bavíme o formě, no tak tu má Bobsík výbornou a často působil jako ta poslední na Inside Games, ty hry, takže tady Bobsík dostal counterpick, což mi se líbí, na red side, máš carry top lanera, no tak SUB musel odhalit toho Renska a Bobsík má na to ready Daria. Darius to ale nebude mít snadný v tom pohybu, protože Katalysm na něj funguje fantasticky. Jste tak jako ty chainy, který tam má LeBlanc, jste tak jako ty kotvy jako, a tak dále. No, to kompuje unplayable jako pomalu. No, to je to, co se snažím říct, že vlastně je to pěkný a dost možná se bere solo kill, ale pak přijde reality check v teamfightech a pokud z té linky nebo odejde zpět nula a nebude stačit jeden flash dopředu, aby zabil všechny sám, tak to bude být poměrně těžký, protože Kai'Sa se mu zabíjí fakt hodně blbě, přes Jarvana se nikam nedostane. Jakoby hodně štěstí. Je to primárně to lane phase, že jo, chceme vidět obrovskou výhodu, jak říkáš, jen solo kill, tady nebudu stačit. Takže se Bobsík musí urvat, ideálně jako Bobistu zničit tak moc, že pak Bobby bude ven ze hry, ale to je hodně náročný úkol, zvlášť proti Renskovi, který je fakt silnej, že jo, po těch buffech a i kdyby nedej bože, tam padly jeden, dva solo killy, tak Rensek je stále ve hře. A Bobsík má teda dost obtížný úkol, ale ta myšlenka se mě líbí a teďka jenom na Inside Games. Jak zapracují a hlavně taky, jak nově příchozí jungler bude hrát kolem této plane, protože víme, že Bobsík na to nemůže být sám, tohle musí být práce minimálně dvou hráčů, klidně samozřejmě Skavce do toho může spojit, nebo Marko na roamech, do toho Daria potřebuješ investovat zdroje, že jo, to Bobsík na vlastní pěst, proti hráčům jako Bobista to jen tak nepůjde. Jo, Antwerp bude mít poměrně dobrou zkoušku ohněm v tomhle zápase. Nemá tam žádnou linku, která by byla auto win. A musí vlastně buď to na každé pomoct, nebo na každou aspoň dohlídnout, aby hrála čistou 1v1 a nedostávala moc pokingováno. Zárakan, neuvěřitelný kill pressure, velmi dobře snowballující linka, ale potřebuješ, aby nedostala Vikempino, protože když nemůžou hrát agresivně, nevyužiju ten kit a pak můžou eventuálně ztrácet. Midline je Syndra versus LeBlanc, Syndra přeskejluje LeBlanc, a to výrazně, ale ten early tlak, který na ně vytváří LeBlanc, je poměrně velký. A na to plane Darius versus Renekton. Tady nemáme prostě Ornn matchup versus Malphite. My tady nemáme Yumi Zeri versus Jinx Lulu. Tohle to jsou agresivní čempioni na obou dvou stranách. A SUBáci samozřejmě už jenom díky tomu, že jsou papírově silnější, tabulkově silnější tým, tak by měli být schopni tohle ukontrolovat a pokud se ING nedostanou napřed, tak by neměli být schopni vyhrát. Jo, je to tak. A jak říkáš, kouška ohněm zvlášť, teď už až proti SUBě, čili Jinxovi. Což je, já si přemyslím, že bezměs se můžeme zhodnout, že je to nejlépe hrající jungler, když jo, neměl jako každou hru perfektní, stejně jako Esuba, tenhle split, tak jako Tinks je pořád velkou hvězdou na náš rybníček a je schopný dominovat opakovaně hry, takže v rámci předpokladu by pro něj Antwerp neměl být nějak velkým soupeřem, ale třeba tady nově příchozí jungler ING ještě pomůže ING se zvednout, hlavně nakopnout, že ho trochu týmovou morálku, protože no, mít jako 0-11, první vleze to nic příjemného není, ještě když víš, že tě čekají relegations, takže dostat se do lepší nálady. A to by rozhodně třeba vítězství na to sobou, anebo aspoň jako nějaká vyrovnaná hra, to by v tom určitě pomohlo pro ING. Himmel, Hergot. Na co koukáš? Já jsem doufal, že budou nějaké hezké vardskiny, no. Oni všichni mají ty obyčejný vardskiny, aby nebylo poznat, kdo pokládá vardu. Jo, ultra hard. A to je hrozně to, trapný. To já cením. Já jsem prostě ten, co optimalizuje každou věc. Aha. Já jsem ten nudnej, takže... Nehraješ náhodou Rumble s Ignitem? A tak
To už je jako... To je optimalizace. To je taková uchylka už. To je optimalizace v tvých očích, jo? To už je taková uchylka. Prostě. Dobře, dobře. To je bokem, že jo? V pořádku, tak každý má něco. Někdo běhá na hej po dětském hřišti a někdo hraje Rambla s Ignitem na top lane, no tak. To si píš. Já jsem rád, že neběháš na dětském, neběháš na dětském hřišti, že ne? S Ramblem, ne. Říkej si tomu, jak chceš. S Ramblem venku běhá po dětských hřištích. To máš anděl. No, minul jsme tady měli anděl, ty pískoviště, že jo? A babovičky. Přes den anděl, o víkendu satan. Divočák. Divočák, pardon. No, ale až bude nějaký pořádný divočák, volku, tak... Já to tam Sejuana, ale to na topu nebudu hrát. No to bys byl prase ještě navíc. A nejenom uchyl. Tak, a teď, když jsme tě oslili, tak se můžeme vrátit ke komentování. AD, zase nákup pro midlaner a ESUBY. Varshi bude hrát takovou tu klasiku už teďka v tenhle ten moment. To znamená Fleetfoot Rack začátek do ref level potion s longswordem a následný rush na statek, který sice nám už neskaluje s ability powerem, myslím si, že už snad vůbec, a pořád to dává magické poškození, to znamená veškerý penetrační nákupy a věci, které potom LeBlanc má, tak ještě nějakým způsobem ten statek steroidovou. No a furt je to nejlepší cesta, jak wave clearovat pro LeBlanc. Na tom se vůbec nic nezměnilo. Co se týče Syndry, tak tam očekáváme prostě čistý glass cannon build, už jenom kvůli tomu, že je tam first strike. A zřejmě i Gathering Storm, myslím si, že jsem tam neviděl ten Scorch damage. Jo. To znamená, Scaft je tady připravený hrát dlouhou party. Jo, docela greedy bych řekl. Jo, protože častěji bych čekal, že asi jako do té LeBlanc Syndra hráč půjde pro nějakou lane orientovanou runu, ale... Potřebuješ do AD LeBlanc? Asi to je pravda, že AD LeBlanc jako má tu lane piece pomalejší, takže jo, schvaluju. A víš co, zrovna já, co hraje jako skoro každou runu pro Strike a Gathering Storm, no tak to samozřejmě, že jako Scaftovi tady fandím všema desi. Jo, ten First Strike je podle mě nejlepší a ten Gathering Storm ti navíc fantasticky skaluje s tou pasivkou, která ti potom buffuje ten ability power, to znamená Early Klobouk s Gathering Stormem a třeba i Absolute Focus, což tady není, tady bude Mana Flow Band, ale když už se do tohohle pustíš, tak dostaneš obrovský steroid a je to skoro jeden item zadarmo, který potom třeba máš místo toho, abys působil jako midlaner se třema itemama, tak máš najednou v úvozovkách 4 díky tomu ability poweru, který máš navíc. Jo, je to takový lehký cheatování, že jo? Podíme se, jestli se Scaf dostane do té silné fáze. Marko v dalším nepříjemném tradu. Nepříčí jenom. Najde kotvu, nepopne plazbu, Tinks ještě bude pokračovat. Nenajde ten knock-up, ale tohle je pořád solidní gank na aplikování nějakého dalšího tlaku a dokonce na vynucení toho recallu od botlinky RNG. Na to, že to bylo na Bardě, tak to možná Promise mohl s Markem respektovat trošku víc. Přece jenom dostali damage, sice wastenuli čas Tinksovi, ale čas, který Antwer využil tím, že se dával recall, takže kdyby tam zatím probíhal nějaký šílený invade nebo kontrola objektivu, neřeknu půl slova, ale tady to bylo k ničemu a dostali jenom zbytečně damage. Pak šli ale z té báze, takže nic hroznýho se nestalo, pokud teda Denny neudrží freeze na té botlince. A já to úplně nevidím, ale vzhledem k tomu, kolik je tam CS, tak bych tipnul, že jo. No a ale CS dip jako... Ne... Jo, on to fakt freeznul nejspíš. CS dip je opravdu naprosto insane, to je 32 CS ku 14! On je forcenul do báze na základě toho damage. Varshi nenachází chain, tady přichází Tinks, dobrý flashem, tady je Scaft. Odhozeno a Grand Entrance od Rakana, který se snaží zachránit svýho midlanera. FGG nakonec bere Frostblood a Antwer to ještě bojuje. Stakovaný Conqueror, ale do Varshiho s Tinksem se pustit jen tak nemůže. No, Tinks je prostě třída, mohli jste to vidět, ukázkový přenesení knock-upu na Scafta a díky tomu Tinks zajišťuje kill. Pro svůj tým hraje First Strike v jungle, takže to mi hezky připomíná Malaranga, tady tyhle jako speciální setupy na Jarvana v jungle. A do tanka bude stavět Tinks, takže i ten specifický setup do téhle hry, do té kompozice ANG. Tinks ještě vyčistí společně s FGG nějakou vizi, protože ví, že na tohle ANG teď nemůžou úplně odpovídat. Neďka jenom potřebuje do báze, ale Denimu se podařilo zapušovat vlnu. A Bobista dostává len, Bobsíkal ještě nemá level 6, takže to bude docela těžký. Bobsík popuje Ghost, Bobby musel dát ultimate flash. Výsledku docela fajn, ale Bobby má teleport stále a má ještě s životu na to, aby zůstal na lince. Já si myslím, že z tohohle topař sobě je přece o něco spokojení. Jakoby jo, má Fury, to znamená, může si, má 100 Fury, může si dát dvě kvéčka na heals wavy, může zůstat, může jít recall s teleportem, potom zpátky na linku. A máš pohodu. Bobsík zkoušel fightit něco, co úplně neměl do té wavy. Samozřejmě dostane tendence k přesto ultimátku, tu šestku dřív. Bobsík je sebral až teď. To byl ten rozdíl. Mít level 6 Bobsík, tak to zvládne a je možný, že mu chyběl jenom jeden nebo dva minioni, tak doufal, že je zabije někde během toho skirmiše. To úplně nevyšlo z té level 6, ale
ani nepotřebuje nákup. Má polovinu životu, má level 6, Bobík se ho musí bát. Jo. Trochu jako jo. Bez toho domina, že jo? Jo, to je těžký spot. Vlastně hezký, že jo, že jako Bobista, a na druhé straně máme jako Bobsíka. To je jako baby Bobista pomalu. Bobsista. Bobsík. Ne, vlastně Bobsíka máme. Já jsem si, že něco zkomolím, ale řekl jsem jeho. A řekl si jenom jeho jméno. Antwer. No nic. Stává Chain, ještě to otáčí do Varshio, tady je crowd control a přichází knockup od Tinksen, se pouští do junglera ING, dobrý stun na Scattered Weak, který zablokoval postupé subáků. Scuffed tentokrát zachraňuje svého junglera, který předtím nestihl zachránit jeho. Je to tak, takže aspoň tahle situace byla uklidněna od ING. Suba dál ví, že může tradit tam Hnunkujor nákup proti jenom Kalu. Skvělá kotva od FGGho do té predikce. No tak tohle byla fantazie od subáckého supporta. Clean and easy, Esuba bere kill na botlane. No a ta botlinka, ta začíná pro ING jako hodně Činá mít pocit, že FGG tady má v plánu pozbírat nejvíc killů a asistencí v té laře. 100% kill participace zatím, ať už s Roamem na midlane, nebo teďka s tím playem na bot. Nautilus mu sedí fantasticky, to o tom žádná. Bobsík to zkoušel znovu. Teďka nemá flash, jo, a Bobsík má. Svůj flash ready, zároveň Ghost tam bude velice brzo. To za nějakou tu minutku a něco. Takže postane Bobsík takhle level 7, třeba už to bude hratelnější. Potrestal Bobistu, protože jo, teď je tvoje šance, že Bobista nemá flash. Nemá TP, ale zatím... Ale pořád ty to Renekton. ...zapušovat, ale právě no, máš Slice and Dice, jo, to musí vždycky obehrát ten Slice and Dice. Když si to podaří, tak toho Renektona zrubeš. Ale jakmile ne, tak Renekton vždycky najde ten rychlej trik. Takže FGG teďka ale půjde do facechecku proti rovnou třem hráčům ING. 100% kill participaci chce mít FGG zřejmě za každou cenu a to na obou dvou stranách. Teď utíká a spáv života a místo tohoto tankuje Tinks, který bere jeden kill a Varshi nachází další chain. Padne i Antwer, zatímco FGG tady servíruje Marka, proto asi chce dojít Denny. Natankoval draka, ale nakonec neuvidíme pokračování pohádky, jak vycvičit draka. A Bobista zkouší ale na Bobsíka. Pokud tady padne kill, tak už to bude úplný hotovo. Bobista ale ukazuje sílu Renska zas a znovu. A navíc trájem, který mu pomůže přežít tu dotku. No, je to tak. Bobby to uhrál. Celom 6 a s ultimátkou. Bobsík se snažil, ještě to hezky zahrál k závěru, ale nebylo to dost. A Inside Games, škoda toho skrimiše v té řece, protože ten opening byl super. FGG face checkl dva hráče. Malo umřel, ale Inside Games prostě chtěli ten kill. Ať už se stane čokoliv. Šli hrozně daleko, nebyl tam follow-up a Tinks pak ukázku jenom zavřel ty tři hráči od toho kataklizmu, oni nemohli nikam jinam. Frostrike zacinkal plus 10% damage, ono to může působit vtipně, když tank staví Frostrike v podstatě, nebo bere Frostrike, ale u Jervana všeobecně býval problém s tím, že nemáš moc lepší runu, za kterou vlastně jít, protože jakoby Conqueror je asi takovou nejschudnější variantou, ale jinak jsme viděli historicky Electrocute, viděli jsme Face Rush, viděli jsme jako spoustu různých, Lethal Tempo bývá docela častý, jakože aspoň se snažíš potom něco udělat. Já osobně mám nejradši ten Conqueror, ale Frostrike, jakž takž, asi varianta může být taky hlavně silnější v pozdějších fázích. Jo, tak ty už víš, co bych řekl v Frostrike, takže... No tak, ty se musíme elaborovat. Ty jsi úchylák, to už neřeš. FGG to zkouší znova, no, tentokrát nějaká predikce. Padá netka Ignite, ještě zastavuje promise, ten má ale nastakovaný Lethal Tempo. A Denny mu se nechce pokračovat dál. Není třeba ani. Tinks může v klidu brát Heralda a to je objektiv na topside. Bobsík ho nemůže zastavit, protože není silnější než Renekton, který sebral kill a koupil Goldringer. A Antwer, ten je do botsidy, kde Varshi, nebo respektive ten je okolo midu, až do botsidy může hrát. Varshi, ten má flash, ten má distortion, ten je safe, navíc už má takový wave clear přes ten static, že ho Scuff není schopný zastavit a buduje se velký rozdíl i na CSK na midline. Tudíž opravdu jediný místo, který zbývá na ganky bot. Hodně štěstí s tím. No, Bobsík bez flashe, tohle se dá trestat velice jednoduše. Jakmile Bobsík se jenom ukáže, vleze z toho keře, tak je minus a jo, tohle by ten měl pokryt. Já si myslím, že Bobsík nemá šanci, že schová do toho třetího keře. Esubáci napadne je to. By ho měli najít. Napadne je to, jo, napadne je to, je tady. To. Padá stun a nakonec katalizm jako první. Vše jasný, že nemusí ani trefit ten knockup. Bobsík si jakž tak ještě zvládne healnout, ale to nebude stačit. All in do Jervana. Není dostatečný. Teleport na botu a Esubáci jdou hrát 3v3. Distortion zpátky, netka stun a FGG padne jako první. A ING vidí šanci a skáčou po ní. Chytají hnedka Dennyho a další shutdown, znova se brzká a najednou naděje na to, že třeba hru uhraješ přes skillující Syndru, je vlastně docela reálná. Spoustu peněz pro Scuffta. Je to tak, ING
klíčové, že konečně se jim něco povedlo, že jo? Protože po tohle fightu na botu, to byla čistá hra od Esubáku. Esuba dělal play na top lane. Tam měl svýho junglera a ANG se podařilo najít početní převahu na botu. A vytřískali z toho dost, ale samozřejmě Esuba odešla s nějakým killem. Takže tam si myslím, že Esuba zase nemusí úplně věšet hlavu. Protože na topu se bral jako tolik goldu. A na botu, jasný, ANG mají dva killy, ale že by to nějak reálně dostalo zpátky do hry, to asi úplně ne. Klíčový je, jak jsi říkal, že ty goldy jsou teda koncentrovaný na midlanerovi Inside Games a teďka je opravdu na scoutovi, aby nám tady kouzil Dark Seal 4 taky. Je tam Luden, jsou tam ty skillující runy, Antwer je chycený, použije se Heartbreaker, a bere čáru. Nemá flash a naproti už mu jdou další kámoši. Marko dává knockup na dva hráče, tady ale Basic od Varshio, který si počká a jestli nepřijde náhodou ještě Marko na druhou stranu, ten ale odskakuje na Popsíka, který běžel z topside. Denny mezi tím na botlane proti scoutovi, tady stačí trefit. Jeden dobrý stun na den nemůže umřít na účko, musí si to pohlídat, tenhle dive musí být zahraný perfektně. Nakonec se Skaft rozhodl flashnout, ještě to hraje. MGG ho ale olinovat nechce, chce si to schovat na Dennyho. Má vůbec účko? Nemá. Dobře. A přesto sebe nekill. Je na killing spree a stojí pod věží. Najednou Denny přemýšlí, jak to vymyslet. Tady je ten slow, Denny to ještě hraje přes kvěčko, ale damage prostě nemá dost. Krásně. Jedna. Tak to ne, takže si asi to outplayš úplně všechno, že jo, říkáš nějaký, že jsi bůh, a pak bong, já jsem si jenom chvilku podíval do země, já jsem neviděl ten moment, jenom jsem se otočil zpátky do obrazovku, vidím mrtvýho Skavda, slyším, jak se směješ, aby se stalo. Jedno W tam proklouzlo, hádám, že? Ne? Static dip. Přes miliony. Static gaming, no tak to je ještě lepší. To je ještě toxičtější, že jo? Sleduj, ještě jednou, jo? Ale MGG zapíná Ignite, ale už mu to nevyšlo na basic. To byla mechanická chyba. Stane se, nevadí. On celou dobu Skaft neměl lůčko. Dobře, utřel tady ze země, dá stun, pohodí Daniel, ten mačká cleanse. Skaft teď měl podle Dannyho asi umřít. Tak si řekl, to je v pohodě. A ono nic, a Skaft flex a Danny, boom. To je prostě jak ponižující na to umřít, že jo? Musí být jako. Bych prostě nechtěl, no, být v pozici Skavda. Fakt prostě poberajš krásně na ve dva situaci a pak Static Shift řekne, ne, stejně umřeš. Jako předtím, když to bylo, mrzí, předtím, když to bylo broken a byl tam ten AP scaling, tak to byla docela normální věc, protože to prostě, víš co, je bylo prostě za tisícovku, tak jako no, to jasný. Se stane, jo, že má to větší range a tohle a tamto. A teď, když už to fakt dává jenom třeba těch 100 pare, tak je to prostě tak jako blbý, že ti to... Takový polechtání, že jo? Jo. No, stane se. Hele, Bobík teďka na topside bude čelit minimálně 4 hráčům, snaží se clearnout waveu, odskočit zpátky, nestihl zapnout do minus, to podle mě byla docela chyba, tím pádem ten all-in bude stačit okamžitě. Přímě žádný do minus světa by mu podle mě nepomohl, ale mohl se aspoň tradenout a Marko by tady jinak padl. Menší chybička od Bobíka, ale nic se neděje. Tak, Bobby se trochu načal s ANG, ani nezvánou vytřískat. Zdou tu věž, ta vlna už jenom malá, co jim tady zbývá a Sova už sebral toho Drakea, do toho je zpátky do topside, aby nepustili tu bounty, ale zase, že jo, základy League of Legends a ANG věděli, že nemůžou jít do fairovýho fightu. Věděli, že Sobáci budou chtít získat druhého Drakea, protože samozřejmě stakou Drakey, eventuálně si Sova jezdit soulu, jako tu win kondici, když to ani není úplně nutný. No tak ANG udělali play do druhé strany mapy, vešlo to krásně. Vynucená Featherstorm od Promise, Link se vžíží už se takhle derou do nepřátelské jungle. Momentálně pro ANG fejčekovat, to na toho s Jaravenem to není žádná zábava, zvlášť když tam přijde Kai'Sa, přijde tam LeBlanc. Esuba má skvělou catch kompozici, ANG musí být opatrní, GG chytá Antwerpa. Já mám takový pocit, že Antwerp v rámci svého prvního zápasu v téhle lize jako se moc nebaví zatím. No. Kamkoliv se hne, tak ho vytáhne FGG někam ze záchodu a 4 lidi mu dají na držku. Prostě tohle nevypadá jako zábavná hra pro Viega, který staví on hit ještě navíc. Což je zvláštní, protože Viego, který prohrává, tak většinou staví jako tanka na druhou stranu. A ono upřímně, když prohráváš, tak je to vlastně asi jedno, co stavíš. Aspoň můžeš zkusit něco udělat. Bobík ještě se snaží čísnout Marka, ten čeká na cooldowny, ale dostane stun. Jeden basic tam chybí a Gordringer byl procnutý pozdě. Think si proto flashne. Tady je ale Antwer, který vidí šanci na to sebrat aspoň jeden kill z enemy junglera. Dobrý sidestep od Thinkse a zbytek Esubáku pushuje tier 2 na midlane, protože ta na top lane už je dávno pushnutá. Jo, to je drsný. To je jenom brutální. To, co Esuba předvádí proti Inside Games, 15-4 na killy, 3 věže ku nule, 11 000 gold lead a ještě se nám to trochu zvedne potom, co Bobby sebere. Zlobo toho věž, Esuba má ještě tunu peněz po kapsách, který teďka půjdou utratit. Tohle blank, co má Ludens a Static v 16. minutě, no, to je velký nářez, našel Static
pro Denio. A dámy a pánové, ta hra je docela jasná, tady už v ING, pokud se Suba komplet jako to nestratí, nevypne monitory, nebo jim nespadnou pojistky, by tohle měla doklepat. A jo, Antwer opravdu pocítil, jak hraje modrá krev v naší nejvyšší domácí lize. No, ještě čeká kolik zápasů? Dva? Tuším. Jo, je to tak. Ještě dva zápasy. Ne, jestli tam nemají matchup ještě proti Entropiku teda. Myslím si, že už ne. Že by si Antwer ještě vyzkoušel. To by bylo hezký. Druhý zápas přivítání. Proti, to by bylo hezký přivítání, takový to mě už to nebaví, tak si tady můžeš zahrát proti těm nejlepším v tabulce. Tak já se s vámi kouknu. Na koho se ING můžou těšit nebo netěšit. Že by Antwer zkusil divenout Bobistu, který má level 12? No se to nezdá, jo, ale ten Denekton, který sice vyhrál linku, ale potom dostal párkrát pokengováno a vyzouníno, tak pořád má vyšší level než Syndra. Vyšší level než Darius. Syndra zůstala na lince sama, ale tu Denekton nemá jak zabít, zvláště ne, když má play Red Steel Caps. Ten push, který ale nabízí jak LeBlanc s tím statikem, tak hlavně Denny s tím statikem je fakt velký. Denny ještě k tomu navíc nějaký AP. Tady je Scav, který umře jisto jistě. FGG si pro něj ještě jde přes kotvičku, to zvládne. Ten all-in stačit nebude. Ještě do toho sfarmí přes ten Targon. Respektive přes Relic. Jednoho posledního Minona. Takový veselý pushování, který spíš připomíná jako... jak kdyby SUA šla někam na piknik. Víš, banda kámošů, co se dobře baví, pokecají si u toho, nestresujou se, působí to velmi uvolněně ta hra. Jo, a pro ING je to jenom jako, vystrčíš jenom jako jednu ruku třeba ze dveří, nebo jako vykoukneš z okna a už je lapí, FGG, thanks, Varši, to je úplně jedno, já se na tebe takhle naskáče a s tím, že jsi takhle pozadu, tak teď je to opravdu unplayable. Dobrý pokus s tím stunem na Varšiho, ale Varši se s tím stáhnu a ten distortion. Hraje Merkurky, takže respekt na to CC, což mě se tady hodně líbí, protože ING mají hodně toho CC, na který se blbě reaguje, hlavně třeba specificky. Mám spojený situace, když LeBlanc umírá, tak je to hrozně často proti Rakanovi, který vždycky lapí. Takže ty Merkurky jsou tady docela fajn, aspoň na ten charm, že jo, na stun od Syndry, na stun od Vega. A jinak ING mají Kryptovu a mají Sampy, tak to si Antwer třeba ještě zakliká. To ještě se může těšit. Jo, třeba si ještě zahraje Vega, který dostaví druhý item dokonce. Teď to je Kraken. A vzhledem k tomu, že je tam Ruby, tak bych očekával... Asi Sunderer? Asi Sunderer. Sunderer dává největší smysl. Podle mě. Nebo je tam ten Triforce build, teoreticky on hitna. Ale ten nevím, jestli staví. Jo, staví z Ruby Krystálu, musí určitě. Ale není krásný, jak má Tinks jako první tři item. Jo, to je pravda, no. Parkard First Strike zacinkal a máme řešíme, bohatýho Jervana prostě. My tady řešíme, co týpek bude stavět z Ruby Krystálu, mezi tím, co druhá strana už má full build. Jo, ale hlavně na Jervana. Obědí Jervana, teda pardon Daria, z tohohle se asi nemá jak vymotat. Nebo má flash, ultimate, no. Shutdown, si sebere bobsík. Dobrá bounty, 900 goldů nebo 800 goldů snad pro Daria, to je docela velký moment. Jo, aspoň něco pro ING, pořád, jo, víme, že bobsík za první do toho oba summoner spely a... Darius je extrémně závislý v těch summoner spelech a teď ty teamfighty pořád budou nehratelný, že jo? Ale jo, našel ten play, jde vidět, že ING aspoň nepadají bez boje. Bobsík ten stihl recallnout, ale Antwer ten takový štěstí nebude. Denis se sebere ten kill, Rampage pro Marksmana, Esuby. A akorát příhodně se nám spawnuje Baron za tři vteřinky, zabil se jenom junglera. No tak ten call je jasný, Esuba se tady sebere Barona Ashura, ING, ale můžou to zkusit flipnout. Někdo tam vlítne, třeba Tanks jednou za čas blbě smajtne. Tak jako, můžeš stavět celou hru na tom, že třeba možná někdo špatně smajtne, ale většinou to moc jako nepomůže. Zvláště když ten gold lead je 13 000 bez toho, aniž by tam ten Baron padl, takže... 20. minuta, Baron 17-5, tady k týle, že vlastně není moc co říct. Asi tak, jak jsme očekávali, že ten duel může vypadat, tak přesně tak vypadá krát dva. Je to tak, tady ty akce a ty situace na Riftu mluví za sebe, Esuba extrémně dominantní. A jo, my jsme chtěli vidět Esuba, která třeba chvilkama nemusela působit úplně jistě ten split, že jo, byla tam ta jedna prohra proti týmu Brut, kdy Esuba jako těžce, nebo vlastně nestačila, vypadala jako až atypicky. Tak tohle je Esuba, tak jaký historicky známe. Esuba, která by měla dominovat proti týmu na spodku tabulky. A jde si přesvědčivě a sebevědomně. Pro ten devátý bodík
A pro takhle na velkým klidu. Té soule ani nedojdeme. Tohle je Baron Nashor, když bereš jako po 13 litrů. No, tak to není Baron na tier 2, protože za první tier 2 ty už jsou rovno pryč. Tohle je Baron na Enemy Nexus. Enemy Nexus bude pod tlakem už jenom vlastně, když se rozhodne Jarvan, že bude pod tlakem, jo? Tam ani není potřeba podle mě jako grupovat nějak. Vanši dobře synkuje Vejvu, tohle se mi líbí. Vanši synkoval Vejvu s tou midlane, takže pushoval relativně pomalinku, teďka se posouvá dál. Zatímco Jarvan tady tankuje asi 5 lidí poměrně dlouho, přijde kotva a jeden rychlej kill. No tak tohle bylo vaše kolo. Tak a teď vykládám karty já. A to je postupka. Druhá postupka a zavírám z ruky. To je krásný. Tinks... A žulíka si nechám do další hry. Vypadá tak. Jako... Tinks může ten fight otevřít tak brzo, ale třeba klidně by mohla být jako na druhé straně obrazovky. Ale třeba tam docupitá. Tinks, no tak musel flashnout. Možná ani ne. Nebudeme pokračovat o tom fightu, další se sebere Denny. Ten si hráč ani brání. Varši je absolutně nesmrtelný popsík, jediný s tím poškozením dokáže něco udělat, ale subáci drží ANG pod krkem a nepouštějí je. Vůbec k ničemu, nedávají jim absolutně žádnou šanci a naději, že by se tohle dalo uhrát nebo otočit. Teď přichází dobrý fight, dobrý knockup a pod těma věžema jakž takž to docela jde. Subáci to hrajou opatrnějiš, popsík ale sbírá reset a teď se subáci musí dát na úprk. Zatím je to ale jenom jeden kill, jestli se podaří zabít Tinkse, mohl by to být velký shutdown a tak se děje. Statik. Nakonec něco málo tady zvánou kluci pobrat. Nějaký peníze jim subáci ještě dali, protože byli až moc hladoví a pustili se do diveu, který úplně nevyšel. Shutdown, myslím, že šel pro Skafta jeden a pro Promise druhý, takže to je Promise slibné. Nějaký penízky tam zacinkali. Víme, že to pořád nebude vůbec stačit na to, s čím samozřejmě se vrátí Yasuba na mapu. Klobert rozestavený pro Varšio. Dokonce je tam i alternátor, že? Takže tam Varši nejprv se nemyslitěl Shadowflame nejprv a pak si řekl, a víš co, a budu mít přece prachy na klobouk, ale teď by mohl mít klobouk, kdyby neměl ten alternátor, že to je trošičku škoda. Pro Medlinera, Subi, Denny, ten už má dostavený taky svůj čtvrtý item po tom, co dokončil Rageblade, takže jde do toho DPS, nejde úplně do té full AP Kaizy, což je asi pochopitelný, vzhledem tomu, že AG mají nějaké tanky a že máš už heavy magic damage dealera na midlane, ne, že by jako zrovna jakou itemizaci zvolíš, bylo nějak extrémně důležitý, protože Suba tam má tolik peněz, že by si mohla klidně točit kolem štěstím, co se koupí za item v bázi. Trpělivost trošku potřebují subáci akorát. To je jediná věc, která jim chybí do guláše, aby tam mohli hodit a uvařit fakt jako mňamózní jídlo. Rozumím tomu, že chceš ukončit hru co nejdřív, ale když se snažíš ukončit hru co nejdřív za každou cenu, tak ji většinou ukončíš o 5 minut později, což se přesně teďka stalo. Jo, teď se nám pušuje ta báze, Varši se ale nechal odchytit, musí odskakovat pryč. Damage tam ale není dost a tím, co Tinks tankuje asi 4 lidi, nikdo se nemůže dostat přes tu zeď za něj. Denny to celý obcházel a Skaf tím pádem získá execute kill. Tady ale odchytili i Daria a tohle tu popsík nerozdejchal. Antwer už někde dávno zemřel a zatímco Denny přeskakuje jin, musí tak dávat pozor všichni na svůj health bar. Skoro nikdo ale s ANG nechcí prout a zatímco se ANG doplňují zpátky ve fontáně, Subáci berou obě nexusové věže a teď prostě jenom finishují zápas. Dobrý stun na dva hráče, Varši ale s attack speedem ze statiku přeskakuje a Denny má svůj stealth. 24-45 je nakonec čas, který potřebovali Subáci na to, aby ukončili ANG. A ještě jsme tam měli rage quit od Antwera. Ajajaj, no tak to už vidím, za to budou postiženo, to už se tam zapisuje, pane Antwer. Je to první zápas. Na to, bacha, no jsou to ty zvyky ze solo queue, no, to se dá dělat. Ale ta 4, aby si rychleji šel do queue, netka do další jedy, no tak... Tady se ti to úplně nevyplácí a masakr od Subáku. To byl prostě mazec, sekec, klepec, nebo nevím, jak to nazvat. To bylo ukázková, jak říkáš, ta trpělivost tam trochu chyběla v závěru. I ten poslední fight byl trochu scuffed, ale tak aspoň zdal ANG nějakou šanci se trochu, že jo, zabít Tinkse. To si myslím, že jako byl velký úspěch, myslím, že Tinks neumře až do konce hry, ale nakonec to ANG podařilo, ale Suba ve velký parádě se došla pro ten devátý bodík a ukazuje nám, že teď už tam nebudou žádný výkyvy ve formě minimálně pro tenhle zápas. Tady pro tenhle zápas fakt není třeba vůbec nic říkat. Užijte si rozhovor, my si dáme pauzu a pak nás čeká trošku ostřejší soudeček.